řekněme, první ligový start za Jablonec, výhra, gólová asistence, co víc si přát? Tak super, tak já jsem strašně šťastný, jakoby jsem tuhle příležitost dostal a myslím, že jsem se ji snažil využít jako na maximum, že jsem zase ze sebe vydal všechno, co jsem mohl a pomohl jsem týmu a vyhráli jsme, myslím, i zaslouženě, i po té červené kartě, jakoby jsme ukázali charakter a potřebovali se doma. Jak to vlastně celý jakoby vzniklo, když jsi trénoval s týmem, čekal, že bys mohl nastoupit jako do základu? Tak vlastně dozvěděl jsem se, že pan Rada chtěl, abych s nima jakoby začal trénovat, že vlastně Doly se zranil. A tak trošku jsem jako i sám doufal, že bych mohl dostat šanci, že jakoby pan Rada upřednostňuje jakoby vysoký hráče v útoku a jakoby do souboje a proti tomu Zlínu se to víceméně hodilo, takže jsem tak nějak tajně doufal. Jaký byl zápas z tvýho pohledu takhle bez diváků po té dlouhé přestávce vlastně bez jakoby ligového fotbalu, jenom ty přáteláky? Tak vlastně je to zvláštní, no, je to zvláštní. Ty lidi prostě, je to doping, jo, vůbec jakoby doma před domácím publikem prostě ty lidi tě ženou a je to znát. Takhle vlastně nás hnal víceméně trenér jenom, který byl hodně slyšet, ale to taky pomůže, protože já jsem jako takový sám, že potřebuji trošku jakoby říct, abych běhal. Takže když to také řídil, tak to bylo fajn pro mě a celkově začátek zápasu si myslím, že Zlín na nás letěl docela první 10 minut. A potom jsme to nějak jsme se srovnali a začali jsme hrát svůj fotbal, držet míč. A pak už vlastně jsme to diktovali my do konce poločasu. Vlastně dali jsme góla. A škoda druhého poločasu, že jsme dneska dostali černou kartu, protože pak už jsme si moc fotbal nezahráli z naší strany. Ta gólová situace, ty jsi tam vlastně ten balón prodloužil hlavou, ramenem, jakoby za sebe. Mrzí tě třeba trochu, byť teda z toho byl gól, že jsi to sám jakoby neuvěděl ve síti? Tak mrzí, ani ne, jako ve výsledku já jsem do toho souboje tam letěl, ani jsem pořádně nevěděl, že jsem ho vyhrál, jako, takže ani jsem nevěděl, že z toho padnul gol v první chvíli. Takže jsem rád, že tam vlastně holas na ty zadní tyči byl a dali jsme toho gola důležitýho. Asi k té atmosféře, ty jsi hrál první ligu v Polsku, tak dá se to třeba taky o tom mluvit, že tam ta podpora těch lidí taky obrovská, že? Jo, určitě, protože jako já když jsem přišel do toho Polska, tak tam ten fotbal byl jako hodně na vzestupu, že tam se hrál Euro předtím, tak tam byly nový stadiony. A vlastně ty lidi to hrozně jakoby nalákalo, takže chodili hodně na ten fotbal a prostě tam je to sport číslo jedna taky. A jako když se dařilo třeba, tak prostě chodili plný stadiony, to bylo super. Teď nás čeká zápas na Slavii. Budeš tě pokračovat ještě v tréninku s Kusáčkem? Tak zítra mám přijít na trénink, tak doufám, že ho uvidíme. Jakoby je problém, že je docela dost vykartovaní hráči, zranění hráči, takže asi ještě pár tréninků tady zvládnu, tak uvidíme, jaká bude situace v sobotu.